Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dárn a vítám vás u dalšího dílu z našeho singlu. A jak jsme se v minulém tom krátkém díle bavili, tak dneska budeme dělat farmu, automatickou farmu za pomocí villagerů a budeme to dělat... Ježimera, teď jsem nechtěl říct. Prostě to budeme dělat dneska. Jednoduše. Nic, přepínám pohled. A proč jsem tady v endu? Rozbil jsem si krumpáč se silktačem, tak jsem si byl udělat nějaký knížky. Vončel jsem si tady krumpáč Silk Touch Unbreaking, akorát, že mi tady praskla kovadlina a já tady jinou nemám. Takže bohužel, budu muset doskákat domů a tam si to doenchantíme. Už jsem si tam něco předkopnul, budeme nad tím postupně přemýšlet a tvořit spolu už. Jinak, návod jsem okopíroval od Jonima, protože vím, že u něj to funguje. A když u něj něco funguje, tak to samozřejmě musí mít taky, že jo. Teď jde o to, jestli mě to bude fungovat v podzemí. Jestli mě to nebude fungovat v podzemí, tak já to pak budu se přesunout na povrch. Já si nejsem jistý právě tím. Jestli mi to bude běhat tam u nás dole, v kousek od toho skladu. Uvidíme samozřejmě za chviličku. Tak tyhle titulky já vypnu, to nemusíme vidět. Tak jsme doma. Nejbližší kovadlina, kde je nejbližší kovadlina? Nejbližší kovadlina je dole. Potřebuji já tady nahoře něco, teď přemýšlím. Vlnu potřebuji, abych sem pak nemusel běžet. Začíná mi to tady nějak jakoby zvláštně cukat. Mám tady nějaký, jsem tam menší problém. Budu potřebovat jednu vlnu, to určitě. A budu potřebovat nějaký stringy, ale ty bych dole měl mít. Ale radši si je vezmu. Jinak už asi všechno mám dole připravený. No připravený, my to budeme craftit postupně spolu. Já nevím, co všechno budu potřebovat. To nepamatuju, až při té stavbě samotný si zase vybavím něco. Ke komentářům. Líbil se vám můj nedrhub, jeden komentář, že to vypadá jako pedrouše. Ne, fakt ne, nejsem Sandstoneová princezna, takže je to, používal prej taky klej, to vím, ale není to jako u pedrouše, takže sorry, Levisi, mám pocit, že jsi to psal ty. Jinak Tondo, snad jsem ti udělal radost, aspoň trošičku, já ještě nevím, ještě jsem to nevydal ten díl a... Aha. Já si myslím, že tady to bude chtít asi trošičku prosvětlit, tady je ten prostor, co já jsem začal vlastně kopat. Tak na to já teď kašlu, já vás zabiju za chviličku, nejdřív si udělám ten krumpáč, ať to dokopneme a začneme teda nad tím pomaličku přemýšlet. Takže tady máme silktáček a já jsem, jo, tady jsem si vyenchantil knihu, tak ještě to rovnou nějak pojmenujeme, takže... Diamoe. Třeba. Nevadí. Tak já se rovnou dám semka místo Fortune, jinak. V tom prostoru, co jsem tady kopal, jsem vytěžil, jo, tady máme shooter čistý, tyhle z ty orečka. Tyhle z ty orečka byly všechny v tomhle z tom prostůrku. Tak to je ostrý, že bych si tady udělal dole mob trapku. Ty běž pryč, protože tebe já se bojím. Tak to potřeba nějak pozabíjet jako opatrně. A úplně jako jolo se mě do toho fakt běhnout nechce mezi nějakých 6 skeletonů nebo kolik jich tam vidím. Jako se mě tady nebudou spavnovat další teď, než to vyzabijím. Hej, počkej, jo, budou, super, creeper. Počkej, ale to je na CDčko, pane creeper. Pojďte sem ke mně na chviličku. Počkejte, kluci, tak vydržte, pane creeper. Vás bych opravdu potřeboval. A chci nějakou jinou barvu. Nechci žlutý ani zelený, těch už mám plno. Počkej, pane creeper, sem. Ne, ty mě nech na pokoji, ježišmarja, to zase bude něco. Tak to by mě zajímalo, jestli to CDčko z ní dostaneme nebo nedostaneme. Tak, kluci, buďte hodný. Jestli mě tady nakonec nezabije ještě ten creeper, to je jaký možnost. Ne, nezabijte se navzájem, a ty pojď sem, kde seš? Pojď sem, pojď za mnou. Pojď za mnou, pojď. Tak, hodnej kluk. Tak, a pojď. Lol, co to bylo? Jak se to tam spavnuje? Ne. Počkej. Vydrž, tak kluci, vydržte chvilku. Já to tady trošku zdržu, já vím, ale já bych to chtěl zkusit, když mám tady jakoby tu možnost. To asi nedopadne dobře, hele, pojď sem, pojď. Pojď ke mně, pojď. Ne, zabij to. Tak nic, no, tak možná příště. Tak, vidíte, mob trapka, kterou jsem tady postavil neúmyslně, funguje úplně skvěle. Já to budu muset pozabíjet. To nebylo dobrý. To vůbec není dobrý. Zajímavý. Udělal jednu díru. Jeden blok udělal. Tak počkej, já to tady pozabijím. Jestli mi teda podaří. Trošku to tady osvětlíme. Tak tohle to bude asi nepříjemný jako v tom podzemí. No je vidět, že to mám... Nechte toho, kucí. Je vidět, že to tady mám pořádně prosvětlený. No? Ty díry, co jsem našel. Tak, kluci, poumírejte.
Tak, já tady potřebuji dodělat tu moji práci, aby jsme se do toho konečně pustili. To byla taková vsuvka, trapná, ale byla. Tak, jo, je tady takový menší problém, že mi nedosáhne beacon, až jsem úplně dozadu, takže takhle to přestane kopat, takže jsem to dělal tím způsobem, že jsem vždycky šel sem. Chviličku počkal, jakmile mi na... tak to je hodně dobrý tohle. To je hodně dobrý. Jakmile mi naskočil ten haste, tak jsem vlastně přeběhl sem, vykopal jsem kousíček a snad to stihnu na jeden zátah. A nic, to už dokopu normálně. Tak, teďkom si dojdu vyházet veškerý ten bordel, který u sebe nepotřebujeme a začneme pomalu přemýšlet nad tou farmou. Já jsem udělal nějaký takový jakoby random rozměr. Vím přibližně, jak to má vypadat, jak to má fungovat, ale budeme tomu ještě si... Co tam děláš? Jako tady si se spavnul? No nic no, já vůbec teďkom to jako nebudu řešit, prostě dělejte si co chcete kluci, já tady mám jinou práci, tak. A tohle z toho nebudu potřebovat, ty knížky, zatím to nahážu semka. A jdeme teda, luk jsem někde ukrad. Taky zajímavý. Jdeme teda přemýšlet nad tím, jak to tady bude. Tak, já nejdřív potřebuji nějaký metr. Nějaký metr bych potřeboval. Teď jde o to, z jakých bloků to budu dělat. Budu to dělat z těchhle z těch bloků třeba. Tu farmu, to okolí. To by ani nevadilo, protože už jich mám stejně hafo. Tyhle ty nechci. Tyhle ty chci. Tak, to je ono. A jdeme se do toho pustit. Tak. Žvejkáme se pořádně. A to máme jeden, dva, tři a čtyři, jo. Teď jde o to, že já to mám. Takhle jsem to chtěl mít 21 bloků, to mám k tomu svůj důvod. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. To souhlasí. Tak, teďkom. Zase můj pes tam otravuje, bože můj. Tohle to já teda budu muset dát pak o blok takhle níž, to si udělám pak, až budu dělat design. A teď jde o to, že já potřebuju tadyhle semkam někam mít svedený hopry zhruba z prostředka. Takže takhle to mám kolik? Jeden... Jo, tady to nemůžu počítat. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct a dvacet. Ten taky nemůžu počítat, takže devatenáct. To máme krásných 9 na každou stranu a střed, jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tady je střed. Tadyhle takhle. A takhle jsem to měl teda 21, takže to máme 20 a tady taky 19. Super, takže mi to vyšlo. Vypadá to, že i pravidelně. Vypadá to, že i pravidelně, no, takže 1. Slyšel jsem teď dveře. Vážně jsem teď slyšel dveře. Já se tady někde otevřeli, tak žádný dveře nejsou. Nic, nechám to bejt. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm a devátý blok by měl být teda střed. Střed tohle našeho čtverce. Tak, to bychom teda měli. Nějaký to měřítko jsme tady udělali. Tohle stává od kopu dopryč. To tady teďka nemusí být. To je náš střed. A tady my budeme potřebovat zhruba někde mít. Určitě je to střed. To se mi nějak nelíbí teda. Jo, 9 a 1. OK, teď už je to střed. Super, tak. Já jsem věděl, že se k tomu nějak dostanu. Počkej, pojď sem. Pojď sem ke mně. Tak, tohle stává tady zahážu. A teď jde o to, že já pod tím potřebuji mít nějaký zařízení. Tady už je bedrock, což je špatný, takže tady je můj nejnižší bod, kam já můžu jít. Tohle je můj nejnižší bod. Vypadá to tak, jo, samozřejmě, že je to tak. Takže. Já si tady natáhnu hopry. Jo, jinak, co se týče hoprů, já si na to odkašlu. Tak mi tam psal nějaký slováček, že není možný, abych měl tolik hoprů na to, že jsem si to nagivoval. Prosím vás, jestli ještě někdo, kdo si tohle myslí, tak prosím vás, zrušte odběr, nekoukejte na mě. Na tohle já fakt nemám náladu ani chuť jako nad tím vůbec přemýšlet, proč to ten dotyčný si myslí. Já tady mám dvě Iron Golem farmy s tím, že jedna tady běží už od nějakého 15. dílu. Na tom světě mám nahráno něco kolem 30 dnů reálného času a fakt tady jako řešit nějakého takového. No nic, nechám to bejt. Kravťák potřebuju. Ten samozřejmě nemám. Ten se tady určitě někde bude válet nějaký, jo, samozřejmě. Tak pojď ke mně. Potřeba ho pryč.
Budu potřebovat redstone bloky, budu potřebovat redstone torch. To si budu, můžu vzít všechno s sebou. A tohle se tady zatím můžu nechat. No to bude taková práce na dlouho, no ale tak nejhorší bude tam dostat ty villagery, to pak asi střihnu. Jenom vám to vysvětlím, až je tam dostanu, tak to zase zapnu. Tak, crafting table here. A teď jde o to, že já tady potřebuji mít takhle. Tady dáme pak glowstone třeba. Tady jak jsem hluboko. Tadyhle v té vejšce bude... sakra. Tadyhle v té vejšce bude podlaha. A já pak budu chodit jakhle blbě do bedny. Nedám to ještě o blok vejš. Ne, nedám. Nechám to takhle. Budu tady mít prostě takhle jakoby schody zase okolo. Jako to mám u farmy na... Blablabla. Víte koho myslím. Na ty zelený nesmysly. A tady z druhé strany vlastně pak budou taky schody. Protože tady na druhé straně bude úplně ta samá farma, jako bude tohle, to nebudu točit, to udělám za kameru a ta bude pak na mrkev, teďkom uděláme na mrkev. Tak to bychom měli, teďkom potřebuji ty hopry, já se furt to, já nevím kolik, ale prostě nějaký uděláme, nějaký si nagivujem, teď jsem si právě nagivoval hopry, docela jsem se pobavil, zároveň mě to tak jako i zklamalo, tak no, co se dá dělat, tak, čekej, tebe jsem tam takhle nechtěl dát, ale chlape. Dobrý, takže jsem o tebe přišel, jo, a ty jsi taky špatně, jsem si všiml. Když jsem tě pokládal, tak jsem tě dal dolů na ten blok, tak. Aspoň zjistíme, jestli to funguje, jo, funguje to, super. Tak. Ty běž dopryč teda. A tady by měl být teda střed. A teď jde o to, že já tady nad tím budu potřebovat ještě aspoň dva hopry nahoru. Ne, kecám. Když tadyhle je střed, já musím teďkom přemýšlet, jo, to se nedivte vůbec. Tadyhle je střed. Já si to nepamatuju vůbec. Vykopnu ještě tenhle ten prosichr. Ten ho prostě tam dá přidat vždycky. Tak, čekej, to je moc vysoko zbytečně. Třeba takhle. A teď jde o to, že já tady potřebuji udělat to zařízení. Tady bude teda ten sběr a já nevím, jak to má být vysoký. To s tím jsem měl asi začít, s tím zařízením. Nic, jdeme si pro výbavu na to zařízení a pak se do toho vrhneme opět. Tak, počkej, já budu potřebovat. Dva. Pistony, jo, dva pistony, dva styky pistony dokonce budu potřebovat. Kabel tady nějaký mám? Mám, super, hele, mám tady pistony. Tak já si rovnou vezmu k sobě. Mám tady styky? Nemám, ale repeater si radši vezmu, to si nepamatuju, ale mám pocit, že ne. Teď to bude jakový stavění z paměti, jo, to bude jaký sranda ještě. To si ještě užijeme, počkej, tak. A my teď potřebujeme udělat takový zajímavý zařízení, kterým já potřebuji začít. Já to pak všechno postupně budu vysvětlovat, jakoby u té stavby. A to zařízení bych potřeboval, když tady teda bude ten hopper, tady bude teda ten villager, takže já bych to zařízení potřeboval mít tady. Takže nejnižší bod, kam já můžu, je tadyhle. Jo, takže tohle si odkopu. Semka pouknu redstone torči. Tohle si rozeberu. A teď jde o to, že já potřebuju. Tady si můžu dát klidně blok. Tady si taky klidně můžu dát blok. Čekat, já to budu ještě muset kopat asi nahoru. No to nevadí, to si pak vykopnu za kamerou. To můžu střihnout, že jo, to není problém. A teď jde o to, že já potřebuju. Tady mám ten piston. A já budu potřebovat. Teď si nejsem jistý, jestli takhle. A nebo ještě oblok vejš. Oblok vejš, samozřejmě. Samozřejmě, že oblok vejš. Pojď pryč. Tak. Děláme si tady takovou pomůcku. To je ono. A každopádně máme víc ještě pokusů, že jo? Takže začnu asi tím redstone blokem. To bude asi lepší, ne? Tady ne, tady, tady. Takhle, tady. A ne. Tak tohle to začíná být docela... Teď já nevím, jestli tenhle ten pistol nemá být ještě oblok vejš. Si nejsem vůbec jistý. A mě už se nechce kopat vejš. Že bych to farmu pak musel dělat celou o hodně vejš ještě nahoru. Počkej, já to zkusím vymyslet. Tady musí být piston, to jsem si jistý. Tady musí být redstone blok, to jsem si taky jistý. A teďkom tady, když to se vytáhne, tak tady by měl být ten blok té hlíny, ano. Takže to je takhle. Ale já teďkom tady, protože tady mám ten blbej bedrock, tak to tam nedostanu. Ale já bych to mohl teoreticky zkusit z druhé strany. A tady mám samozřejmě taky bedrock, ale ten by mě nemusel vadit. Ten by mě možná nemusel vadit.
jestli to bude fungovat. Teď si vůbec nejsem jistý. Takhle asi by to mělo být teoreticky. A tohle to zařízení teda by mělo být z druhé strany. Ježišmarja, to zase bude. Zase budou zmatky. Joe, prosím tě, já jsem na to koukal, když jsi to stavěl. V díle asi 97 nebo 96 nebo tak nějak. A už si to od té doby vůbec nepamatuju, takže jako mám docela problém tady. Tak, tohle to by mohlo být asi teoreticky i ono. Čekaj, tohle to já teda odkopu. Tady teďko nebudu potřebovat. Ale místo toho tady budu potřebovat dvě takové vysoké věže. Teď já nevím fakt, jestli tohle to bude fungovat, snad jo. Dvě takové vysoké věže. S tím, že jedna bude tady a druhá by měla být teda tady. A jestli se nepletu. Redstone bloky tam nemůžu dát. Tohle to tady může být. Tady by mělo být totiž to zařízení, za kterým on bude chodit villager. Já to musím vymyslet. Já to vymyslím, já na to přijdu. Tak, tady by měl být teda slep. Tady do toho on se postaví, jo, takže tady už musí být tráva, ale. A ten... Prr, já tam chci nějaký posunutý. Zvláštně. Nebo nemám? Ne, já si potřebuji prostě tady dát tu trávu, abych měl trávu. Samozřejmě, chápete. Potřebuji si tam dát tu trávu, abych měl přehled. Já se v tom fakt ztrácím. Já jsem se měl tady to asi víc připravit, ale zase aspoň vidíte, jaký jsou faily u toho. Tak, to si vezmu k sobě. A jdeme na to. Teď jsem zvědavý, jestli já to dám dohromady nebo nedám. Jo, tripwire hooky jsem potřeboval. Mám železo. Mám železo, mám dřevo, nemám dřevo, takže stejně musím pro dřevo. Tripwire hooky, já nevím, jestli mám, nemám je náhodou vyrobený. Abych to konečně sdělal, nemám, takže potřebuji dřevo. Tady by mělo být dřevo. Jo, super. Tripwire hooky, stringy, redstone, redstone torči. Co ještě potřebuji? Já jsem tam určitě něco zapomněl v tom. To poznáme každopádně za chvilečku. Tak. Takže. Tady by měla být tráva a ten piston by měl být v základu, by měl být větej. Takže tady je něco špatně. Čekej, pojď pryč. Ten by měl být v základu větej. A... Což by odpovídalo teďka momentálně, aktuálně. A tady by podle všeho, jestli si dobře pamatuju, měl být redstone. Ha. To by asi taky odpovídalo. Ne, ten redstone by měl být tady. Tady by měl být ten redstone. 100% by měl být tam. Tak, teď potřebuji ty tripwire hooky a vyzkoušíme to. Zkoušíme to, takže a takhle, takhle a takhle, jo, super, tak jsem se konečně trefil, a vždycky, když tohle to vyrábím, tak fakt netuším, co dělám. Ty by měly být, ale tyjova, čověče. Já mám furt takový pocit, že to zařízení má být až tady, tohle to. A nebo tenhle ten piston, že má být tam. Zkusíme to. Protože on když takhle jakoby přijde do toho, on sem bude totiž chodit, jo. Takže já potřebuji mít ten piston já potřebuji mít tady. Tyjo, to zase bude díl. To zase bude díl tohlensto. Ten piston já bych měl mít teoreticky tady. Tady bych měl mít ten blok. A tady by měl být teda ten string. Tak, teďka on to zasadí, odejde a ono se to sklidí, ale už se to nevytáhne, jo. A to je ono. To je ono, tady vzniká ten problém. Takže tady já bych potřeboval mít ten redstone. A tadyhle bych potřeboval mít teda tu tyčku. Teď jde o to, jestli to bude fungovat nebo nebude to fungovat. Tak dáme si tam tu hlínu. To jsem zvědavej. Pojď sem, pojď. Jo, funguje to, výborně, já jsem dobrý, já jsem moje hvězda. Jo, a o tohle, co tady jde, on sem bude chodit totiž, tady bude zavřený jeden villager, bude tam stát na koberci ve vejšce a tady bude normálně pobíhat druhý villager a ten sem bude chodit a bude mu tady házet brambory jako dárek, nebo že se chce množit, nebo nevím, a bude sem tady tohle, co zařízení, ten důvod, prostě ono tady bude to sklizený pole a on, jak bude chtít prostě tady semka dát nějaký ten seed, tý brambory nebo mrkve,
tak prostě ho to bude furt nutit chodit sem do toho prostředka za tím villagerem a házet mu tady ty brambory. A on když sem přijde, zasadí to a odejde, tak ono se to znova vysadí. A on jde, sází si a pak uvidí, ježišmarja, hele, tady zase chybí. Tak sem zase přijde, zase to zasadí, zase odejde a toho právě bude nutit semka furt chodit. Jo, to je ten důvod, proč se tohle to dělá. Tak já to tady teďkom střihnu. Dám tady po celý ploše, tady udělám hlínu, udělám ty stěny teda tady tím designem a hned se zase vozvu. Protože tady vlastně nebudu dělat teďkom nic záživného až na... Počkej, tebe jsem tam nechtěl, takhle. Takhle jsem tě tam chtěl. Teďkom vlastně tohle to celý já budu takhle zadělávat hlínou, to je nezáživný. Celý tenhle ten prostor, takže já jsem tady za chvilku. Takže jo, já jsem zpátky, mám to nějakým svým způsobem připravený. Tak doufám, že správně. Tak jenom ještě vyzkouším, jestli... Jo, to nám funguje stále, takže výborně. Tak, teď další tři důležitý úkoly před tím, než sem dotáhneme vesničany, je udělat tu klec pro toho jednoho villagera, který tady bude vlastně celou dobu stát nahoře na tom, na koberci, což já vám za chviličku ukážu. Nejprve bych tady, jo, jinak, celý jsem to zvedal o blok, takže ta česta nakonec bude vycházet ve výšce té cesty, takže tam nebudu muset dělat žádný schody nebo něco takového. Tak, teď já musím vymyslet, musím přemýšlet. Tadyhle patří slep. To jsem, jo, přesně tenhle ten slep jsem měl na mysli. Tak, tadyhle takhle patří slep. Tadyhle by měla být teda díra, kde by měl být hopr. A klidně můžeme udělat ještě jednu tady. Ne, víte co, my to uděláme jinak. Tady pod tím by měl být hopr, ano, ten tam je. A do něj zapojíme ještě jeden a semka klidně taky. Tak, takhle to může být. Tak, semka já si můžu dát klidně bok. Tadyhle to já si můžu vykopat, protože tady to tady nebude. To já si můžu všechno vykopat. Jinak té hlíny mi moc nezbylo. Docela jsem s tím nešetřil, vůbec jsem se toho nebál. Sežralo to několik staků tady. Je to docela poměrně velká plocha, ale zase to stojí, jakoby za ten výsledek to stojí, takhle. Tak, teď to vyzkoušíme, jestli to stále funguje. Funguje, tak teď tam hodím takhle item nějaký. Sežralo to asi, jo. Ještě hodíme item, jo. Tak, koukneme do bedny, jsou tady, super. Jo, ještě přibyl, super, takže tohle by nám fungovalo. To je bod číslo jedna a teď je bod číslo dvě připravit jakoby tu klec pro toho villagera. A tady jde o to, že já potřebuju. Hlavně, aby on mě tam neprošel. To je dost důležitá věc a pak je dost důležitá věc, že on na ní musí vidět. Takže já bych to zkusil, normálně na hulváta. Tady ty, já bych mohl dát normálně z těch klasických bloků, kam se mi dal, tady se mi dal. Tak, tohle to oddělíme teda sklem a on by teda teoreticky se za ním teďka neměl dostat, i kdyby chtěl. No, samozřejmě, nedostane, výborně, takže to nám funguje. A teďkom já ho tady pardon, já ho tady potřebuji nějakým způsobem zavřít. A jde o to, že já ho potřebuji dostat nahoru na koberec. Takže, já semka takhle položím string, který vlastně mě bude, kam jsem dal ten koberec? Jo. Který mě to vlastně bude držet ten koberec ve vzduchu a na to si položím koberec a na tohle já potřebuji dostat toho villagera sem nahoru, což bude ještě zajímavý. Tak, každopádně, tohle já teďkom už můžu uzavřít následujícím způsobem. A takhle, jo, takhle by to mohlo být. S tím, že tadyhle já bych mohl dát zase takhle pěkně ty rohový. Tadyhle tohle já bych teda mohl, no já to tady nechám asi, no nenechám, ať tady pěkně sází. Tak, kde tě mám hlínu, tak tady tě mám, tohle tady nechám, ale tam bude blok, tohle dáme jaký pryč ještě. Víte to, to je prostě jakový to přemýšlení při stavbě, jo, to je, nikdy nevíte, co z toho vyleze. Kam jsem to dal, sem to dal. Tak a tohle to by měla být teda část jedna, tam nahoru já pak budu se dostat toho vesničana, takže to bude ještě zajímavý. A ještě semka dáme sklo. A semka. Tam jsem ho nechtěl dát. Fakt jsem tam nic nerozbil. Tak, semka. Tam nahoru na ten koberec já budu se dostat vesničana, to udělám za kamerou, protože s tím se trápit nebudu. To na natáčení by asi nebylo nic extra. To máme teda uzavřenou tu klec a on prostě tady bude jakhle sbírat, vesničan bude sbírat, přijde vždycky sem za tím týpkem, naháže mu to všechno, pěkně mu to takhle naháže, odejde, on toho sem vlastně bude táhnout ten jeden blok, což už jsem vám vysvětloval. Já to samozřejmě mám taky z odposlechu a z vidění z Junimovo kanálu, takže teďkom druhá věc je osvětlení a voda. To musíme vyřešit teďkom. A
Já se tam pak za kamerou nacpu toho villagera a zase se ozvu, takže mi budeme potřebovat let, já si tady udělám trochu místa. Ale když já mám místo, takže v pohodě, vezmeme si let a nějaký osvětlení. Osvětlení glowstony, kde jsou, tady jsou glowstony, 24, to moc není, tak počkat, vezmeme mi ten glowstone dust. I když já bych měl nějaký ještě v nedru a u té tržnice, takže s tím by neměl být problém, to já si když tak ošéfuju. A druhá věc je voda, kterou máme tady ve formě ledu. Samozřejmě vidíte, prostě klasický led se hodí fakt úplně na všechno. Používal jsem ho i do výtahu, když jsem tahal do té Iron Golem farmy číslo 2, tak tam jsem taky použil led. A já jsem to měl vymyšlený tak, že budu dávat tu vodu po čtyřech blocích, počkej. 1, 2, 3, 4. Teďka ono, možná by to mělo fungovat i takhle, ale když by ta voda byla tady. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, jo, takhle by to mělo fungovat. A teďkom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže tady by měla být druhá. Takže to uděláme z druhé strany, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ještě jednou kontrola, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, jo, takže tady by měla být voda. A teďkom, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, takže sem kádám ještě doprostřed. To je tady. Jo, samozřejmě tam je hopper, výborně. Teď já nevím, jestli to tomu bude vadit, nebo nebude. No snad nebude, snad to tomu nebude vadit. Tak tohle já už teda můžu rozbít. A tím bychom měli teda zavlaženou tuhle tu přední část. To si samozřejmě pak ještě vyzkouším, počkám, až se to celý zavlhčí, až potom prostě. A tady máme 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A tady by teda měla být voda. Jo, tu semka klidně můžu fouknout, takže v tom případě i tady, tady jdám rovnou, a tadyhle na konci. Ještě si to radši spočítám jednou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo. Tak a teďkom tady v tom uděláme následovným způsobem, jaký pa copa, vůbec se nebudeme stydět, a pěkně ji tam takhle zamaskujem, tak. Jinak tadyhle na tom místě už mám tu starou výpekárnu, co je u toho našeho branchmineu, a když jsem to chtěl dávat kousek tam, tak jsem si rozbil tu cestu, tu dráhu, co mám vlastně nahoru do našeho baráčku, do našeho původního skladu. Tak, to máme věc číslo 1. Zavlažení. A teď jde o to osvětlení. Takže, já tady takhle pěkně, úplně na féra, odstraním všechny ty torčky a budeme si hrát s glowstonem. Já bych mohl začít tady ze zadu, vidíte tam, jak to prosvítá, to je pěkný. Mohli bychom začít tady odzadu a teď jde o to, jakým způsobem. Abych se možná vůbec nestyděl. To dává třeba po čtyřech blocích. 1, 2, 3, 4 tady, 1, 2, 3, 4 tady, 1, 2, 3, 4 a here. Takhle bych se možná vůbec nestyděl semka ty glowstony na fičet, když se takhle kouknu doprostřed, tak kolik máme bylo light 11, výborně, takže po čtyřech blocích to bude. Tak, já se to tady pěkně takhle rozsázím, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, to je takový spíš o počítání, no, 1, 2, 3, 4, takhle, ne, tady je to na 3, a tamhle máme 2, tady máme taky 2, počkej, takže my budeme se nějak rozdělit ten prostředek. To je trapný. 1, 2, 3, 4 tady, 1, 2, 3, 4 tady, 1, 2, 3, 4 a here. Jo, to by odpovídalo. Jde o to, aby za prvý to rostlo a za druhý se mě tady nic nespavnulo. Počkej, tady máme byl kolik. Koukáme. Prostě nepadne to pod devítku, což je důležitý, aby se mě tady nic nespavnovalo. Tak. A teď jde tady o to rozdělení. To máme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bloků. Já bych se vůbec nestyděl. To udělat nějak... Třeba klidně takhle. Jo, protože tady on tady chodit může, sázet může. Mě tady nějak trápit nebude, ten jakoby... vzdušný prostor, když to takhle by řeknu. Tak a teď já bych to mohl teda zkusit nějak okopírovat. Měl být tady.
Pak bych měl být tady a tady. To jsem zvědavý, schválně, jestli tady něco spavne. Občas se mě tady spavnujou mobové takovým záhadným způsobem, že přemýšlím nad tím, jestli to Mojang myslí vážně. Nebo bejvalý Mojang, dobře. Takhle. Počkej. Tady teda. A ještě. Hej, kam jsem to spadnul? Do vody jsem spadnul. A ještě teda tady. A tady. Jo, a ten by měl být zde. Ten by měl být zde. Ale my se vůbec nebudeme stydět. Jo, to jsem nechtěl přesně. Dáme si ho pěkně sem, vůbec netrápí takovéhle věci. Tak, ty pojď dopryč, tím bychom měli mít teda osvětlení vyřešený. A měli bychom mít vyřešení zavlažení. To samozřejmě můžeme vyzkoušet, že jo. Zajdeme, uděláme motiku. Na tohle to asi dia. Vezmeme rovnou dia. Uděláme diamantovou motiku, celý to odkopu. A pak uděláme střih, já tam dostanu villagery za kamerou a uvidíme, jestli to teda funguje. Já jsem sám zvědavej, sám si nejsem jistý, jestli to bude fungovat pod zemí, jo. Takže je to takovej spíš pokus, hokus. Uvidíme, no. Uvidíme. Doufám, že jo, protože chtěl bych to tady mít. Tady budu mít, vlastně tam vzadu bude ta obchodní stanice. A tam já budu chtít obchodovat s těma villagerama. Takže bych to chtěl mít někde poblíž. Tak, pěkný. Pěkná diamantová motika. To si pamatuju, že jsme jednou hráli. Že jsme hráli hardcore, nebo jak se to jmenovalo, ale tam jak by jdete proti sobě, všichni proti všem. A já jsem našel první dva diamanty, jak jsem tam vykřikoval, že si udělám diamantovou motiku, to si pamatuju. Tak přesto já bych mohl dát ještě lekníny tady přesto. Přes tu vodu. To já udělám za kamerou. Já udělám za kamerou to, že sem dám ty lekníny a dostanu sem ty villagery. To je poměrně důležitá věc a rovnou to asi obsadím a ozvu se vlastně, jak sem budu cpát toho druhého villagera. Protože na tom není nic záživného. Jednoho prostě po kolejích musím dostat sem na ten koberec, druhého po těch samých kolejích musím dostat sem někam na tu plochu. Je důležité, že ten villager v sobě nesmí prý nic mít, nevím z jakého důvodu, jestli aby to sbíral, nebo fakt nevím. A no, vidíte, prostě teď on to tady bude mít takhle obsazený a on tady uvidí tenhle ten blok, tady všude to bude obsázený a tady uvidí ten jeden blok, kde není. Tak on sem přijde, uvidí toho villagera, naháže mu všechen ten loot, tady to zasadí, odejde, ono sem to znova vysadí, a on zase sbírá, ježišmarja, už mi to tady zase neroste a zase sem půjde a takhle furt dokola, taková, ten prostě děláme z nich pitonce, no, co se dá dělat. Tak tohle já dám dopryč. Doufám, že těch brambor jsem si natěžil dost teda. Já jsem minule farmařil, já jsem vám to ukazoval na začátku minulého dílu, jak jsem farmařil. Ale asi to nebude dostatečný množství, když tak na to koukám. Tak, schválně jsem zvědavý, jestli se mi to teda zavlaží všude. Světla bychom měli mít všude dost. To si myslím, že toho bych se asi nebál. Světla tady bude dost. Nechci sem dávat redstone lampy, protože už přece jenom redstone tady máme celkem dost. A bude to ještě náročnější, až bude funkční ten můj nagivovaný sklad, jak psal kolega. To mě mrzí, ale co se dá dělat. Hold to budu muset nějak rozkousat, že jsou i tací. Tak. To skoro máme, docela to žere, jako i tu motiku, i tu diamantovou to docela zežere. Vezmu, že udělám ještě jednu takovýhle políčko a půl diamantový motiky je v čudu. Tak, tohle to máme teda připravený, já počkám teďkom za kamerou, vypadá to, ale že se to zavlaží všude, že by s tím neměl být problém. Počkám za kamerou, udělám to, že to tady zasklím, to je jedna věc. Dostanu sem toho villagera na ten koberec a celý to tady obsadím a až budu mít připravený od druhého villagera, kterého sem budu cpát, tak se vozvu. Takže zatím. Tak, právě se nacházím v naší léčebně na Vesničany. Už tady mám teda toho klasického farmáře, který v sobě teoreticky nic nemá a potřebuji ještě jednoho vesničana, takže já si ho tady takhle pěkně vyléčím. Zlatý jabko. Výborně, vypnul jsem si všechny partikly, protože zkouším přijít na to, proč mě to tady tak cuká. Až na to přijdu, tak toho světe div se, to bude rachot. Tak tohle se tady můžu v klidu uklidit, minecarty hodím na svoje místo, jinak máknu jsem tam trošku za kamerou, přesně jsem udělal to, co jsem říkal, že to zadělám sklem, zadělal jsem tu vodu, celý jsem to jste vlastně viděli na kameře, tak to nemusím říkat, celý jsem to odkopal, nebo jak se to řekne. Teď už jenom tam dostat ty vesničany, mám tady i připravený koleje, už vlastně až na ten koberec, a tečkej, tohle se já zkusím, jestli se mě to náhodou nebude chtít, tak ještě jednou, jo takhle, výborně. Tohle to bychom teda měli připravit. Tady toho vesničana chudáka jsem si musel dát stranu, nebo ten by ho sežral. Chuligán. No nic, já se ozvu až tenhle ten klučina, až bude na svém místě, až bude na koberci. A tohle chlapce, až budeme dopravovat přímo do místa. Jenom jsem vám chtěl ukázat, jakou formou to praktikuju, takže zatím. Takže jo.
Pokus číslo jedna. Nakonec jsem se rozhodl natočit i tohle, protože mi úplně jasný, že až rozbiju ten minecart, tak se mi tady bugne buď do bloků, anebo mi tady vypadne někam úplně mimo a já pak budu mít problém, že budu muset schánět ještě jednou, takže jdeme na to. On nekecej, na první pokus, nevěřím, hned ho tam zastavím. Tak super, máme villagera číslo jedna, tady jak vidíte už kole je připravený, samozřejmě jak jsem slíbil, teďka já se jenom podívám, kde jsem. Ještě zpátky, ještě potřebuji couvnout. Tak tohle já tady můžu, to zadělám za kamerou, to teď nebudu se tím zdržovat, ale každopádně, já tady někde potřebuji dolů. Nemám představu kde. Jo, to je tady, výborně, takže mě to vyšlo takhle fakt fantasticky, mě to vyšlo. Tak, jak vidíte, už to tady mám připravený, zasklený, dveře jsem se tam udělal a teď jde o to, už jsem dostal pouze toho druhého villagera. To je už to nejmenší zlo, jestli mi ho tam mezi tím něco nesežralo, tak to už bude to nejmenší zlo, tak to já už nechám normálně na kameru. Půjdou mi sem dát ty koleje, nepůjdou, pojď pryč. Tak pak si to tady opravíme, ten jeden blok, to není problém, to taky to nejmenší zlo. Tak jdeme na to, dostaneme tam toho druhého villagera, pak já samozřejmě si tady ty koleje nechám, protože budu dělat ještě tu druhou farmu. Tohle to všechno jsem musel tady rozbít si tady půlku svých krásných podlah, drahocenejch, mýho času a všeho možného, tak všechno jsem tady musel rozbít. Tak, mazej. No, běž. Tak. A jedem. Ne, jedem, jsem řekl. Jo, on si zase bude vymýšlet. On zase bude chtít jít na druhou stranu. Neexistuje, mazej odsaď. Jeď. Teď chceš jít dolů, to jsem ti řekla, tak to taky bude. Já každopádně za kamerou do příštího dílu udělám tu farmu na mrkev. To je úplně to samý. Tam neděláte nic jiného, žádná změna. Jenom tam sázíte vlastně mrkev místo brambor. Nebo tahle ta bude na brambory. Teda na mrkev. Ještě nevím. Ne. Blbost. Tahle sta bude na brambory, protože už je tady mám připravený. Tak, autovo. Tak, tohle sta já odkopu. Zadělám to pěkně. A... Čekej, pojď sem. Jo, super, vyšlo mi to. Tak, semka dáme zpátky ty sleby. Ať to tady teda nějak vypadá. Tadyhle to já pak zadělám za kameru. Na to teď kašlu, protože tam já ještě povedu vlastně minecartem ty villagery na druhou stranu. Takže osvětlení to máme, zavlhčený to máme, teď tam potřebujeme nasázet ty brambory. A kluci, vy se mě tady nějak množíte. Jinak přemýšlel jsem, že bych vlastně, když tady bude farma na mrkev, takže bych v příštím díle tady udělal a tady udělal dýňo farmu a melouno farmu, protože to taky vykupují villagery, že jo. Takže prostě bych chtěl udělat všechno na výkup villagerů, abych pak nemusel vůbec jakoby se trápit nějakýma enchantama nebo něco, všechno bych si to prostě pokupoval, tak tady to já tady zatím vyhážu, nic z toho nepotřebuju. Vezmu si k sobě veškerý ty brambory. I když ten zase mohl nechat u sebe. Tak já potřebuji nějaký blok. Uděláme si tady takhle falešní schody zatím. Tak, tady si odevřu. A tohle to zadělám, aby mě náhodou nechtěl utíct ten chuligán. Tak a můžeme začít sázet. To už bude ta nejméně nepříjemná část, protože už máme všechno hotový, jo. Tak já to tady takhle jakoby zatím obsázím. Něco tady i... Pomůžu tomu trošičku tím, boumílem samozřejmě, boumílem tomu trošku pomůžu. A aby jsme viděli, jestli on teda to bude sbírat nebo nebude. Každopádně, já jsem si to ještě musel vyzkoušet, takže co jsem si tak jako zkoušel na testovacím světě, tak mi to i chvilku trvalo, než jakoby se jakoby rozeběhl, než to začal házet tomu druhému villagerovi, který je tam vlastně nahoře teďkom. Dobrý, takže já to tady obsázím, střihnu to a ještě musím dát toho villagera tam nahoru, protože já nevím, jakým způsobem záhadným se mě objevil tady dole. To je přesně, jak jsem říkal, že se mě to nějakým způsobem bugne. Takže prostě dole, já ho budu muset dostat nahoru, takže se tady ještě s tím chviličku budu hrát. Ale to každopádně nevadí, tadyhle já to takhle obsázím, co budu moc, trošku to obounmulujem. Zbytek samozřejmě vysázím za kamerou, to s tím se tady nebudeme zdržovat. Tak tady to já tady můžu pěkně takhle obone mealovat, ať ten chlapec tady má zatím co dělat, až ho teda pustím. A tak to bude teda hodně střihů, hodně v tomhle tom díle, to se nedá nic dělat, ale bohužel občas se nezadaří, no. Tenhle se mě teda naštval, já ho tam budu se ještě nějak potom dostat nahoru. Minecartem, no, jak jinak. Nebo vodou, že bych ho donutil plavat, ale to bych si spláchnul ten string zase, to bude složitý, ach, jo, bože můj. No nic,
Já se ozvu, až tenhle ten ťunťa bude nahoře a tady to všechno bude zasázený. Měl jsem s tím vážně počkat a pak vám ukázat až finální podobu, ale aspoň vidíte ty faily. Takže zatím. Tak, já to mám připravený. Je tam, nechal jsem ho v tom minecartu, schválně to bude fungovat, to jsem zvědavej. Když bude, jakoby zůstane v tom minecartu, jestli se mě tam nějak bugne nebo něco, nebo jestli mu to vůbec bude házet, to každopádně zjistíme za okamžik. Já jsem tady teda všechno rozsázel. Zbylo mi 50 brambor. To je docela žrout a teď komu schválně zkusíme ho nechat pracovat a uvidíme. Já si myslím, že budu muset odstranit nahoře dveře, co máme v tom našem baráčku. Protože ty to budou nejspíš blokovat. On si bude myslet, že je tady někde poblíž vesnice a ono to pak nefunguje. Nakonec stejně skončím tak, že nahoře v těch barácích budou všude železné dveře. Jelikož to právě dělá problémy při tady těch farmách. Tak ona si to všechno tady rozsází. Tak my se dozvíme teprve tu pravou pravdu. Jestli teda půjde za ním, jestli ho vůbec vidí, to je taky otázka. Jestli ho vidí, když je v tom minecartu. To každopádně zjistíme. Já vím, že to u mě chvilku trvalo. Já to ještě tak teďko nechám chviličku pracovat za kamerou. A uvidíme, protože to jsem zvědavej. To jsem zvědavej, dalo to docela poměrně dost práce. I časově náročný to bylo. Ale kdyby náhle, hele. Jo, plezl tam, byl tam. Tak já sem mu tady ty věci k sobě. To je super, jo, super. Už tam hodil jednu bramboru. On to takhle bude sklízet a bude mu to tam házet třeba po půl staku a podobně, jo. Takže super. Tohle to bychom teda měli vyřešený. On mu to bude házet, já jsem spokojený, on je spokojený, on ho vidí. Takže jo, fungovat to funguje, bude fungovat, bude to lepší a lepší. Já vám moc krát děkuji teda za sledování, jak ještě jednou bych teda chtěl poděkovat za vaši sledovanost, prostě teď to znáte. Vidíte, že funguje to, ten blok. Ten zůstává prostě neopracovaný, ono to tam zase táhne, on to tam jde zasadit. Občas mu tam vyhodí nějaký brambory, co nazbíral a podobně. Nic, nebudu to zdržovat. Děkuji vám za sledování, doufám, že se uvidíme zase příště. A mějte se hezky, ahoj.